Co se stane s mými bitcoiny po smrti? Pokud zemřete a k vašim bitcoinům nemá nikdo přístup, nestane se s nimi nic. Budou prostě ležet na vaší peněžence už navždy a nikdo je nikdy nevysvobodí, ani se nikomu nepřevedou. Z uživatelského hlediska se dá říci, že zaniknou, protože s nimi už nikdo nikdy nebude moci obchodovat. Podle Satoshiho je každý ztracený bitcoin malým dárkem pro každého z držitelů, protože malinko stoupne hodnota všech zbývajících mincí v oběhu. Je to dáno tím, že bitcoinu je omezené množství a tak při stejné tržní kapitalizaci je v oběhu méně mincí, což dělá jednu minci cennější. Existují však způsoby, jak zpřístupnit své kryptoměny dědicům v případě náhlé smrti. O těch si povíme ve videu, jak zachovat své kryptoměny pro dědice.